Nové chytré hodinky Xiaomi Watch S1 nabídnou nejen safírové sklíčko či prémiové zpracování, ale také možnost bezkontaktních pladeb. A v tomto videu si ukážeme, jak bezkontaktní platby na těchto hodinkách aktivovat. Začneme tím, že si otevřeme aplikaci Mi Fitness, hodinky se, se synchronizují a jdeme na záložku Zařízení. Zde si dolů, vybereme Xiaomi Pay. Nejprve musíme nastavit PIN těm hodinkám, aby vlastně platba byla bezpečná, takže si nastavíme nějaký PIN. Potvrdíme kombinaci čísel. Přidáme si kartu. Proběhne kontrola bezpečnostních hrozeb, tedy kontrola, jestli telefon je v pořádku, jestli je bezpečné do něj přidat kartu. No a nyní si můžete všimnout, že z hlediska bezpečnosti tady máme taky takovou to, číselnou klávesnici, která nemá klasické pořadí, ale čísilka jsou zpřeházená, aby nemohlo dojít třeba k odečítání obrazovky nějakou aplikací. Pojďme si tedy zadat číslo naší karty. Tento krok by měl trvat nejdéle dvě minuty. A nyní přidáme tři číslice, které najdete na zadní straně vaší karty. Odsouhlasíte podmínky, dostanete se na tuto obrazovku a opět čekáte, jestli všechno proběhne tak, jak má. V této fázi ještě potřeba ověřit celý ten proces kódem vlastně z sms která vám dorazí na číslo spárované s vaším Xiaomi účtem, co se právě stalo. Takže zadáme kód z sms Potvrdíme a karta byla přidána. V tomto případě jsme přidali kartu Curve. Zkoušeli jsme také kartu MBank, která se nám bohužel nepodařila přidat do Xiaomi Pay, ale máme informace, že jiným uživatelům se povedla a ČSOB jsme neměli k dispozici. V tuto chvíli je teda karta přidána, na hodinkách máme aktivovaný zámek. Poté si vyhledáte aplikaci pro placení, která, která má ikonku tady této peněženky. A zde již vidíte platební kartu, kterou jste si do aplikace přidali. Poté je nutné kliknout ještě na tlačítko zaplatit a nyní vidíte, že vlastně běží jedna minuta času, kdy máte možnost přiložit hodinky k nějakému platebnímu terminálu, a objevilo se tady hláška na hodinká hotovo. Do komentářů nám nezapomeňte napsat, jestli sami hodinkami platíte, jestli to považujete za užitečné. A já se na vás budu těšit u dalšího videa na mobilne.cz. Díky a zatím ahoj.